třetí všední den posledního postního týdne má název sazometná, smetná nebo škaredá středa. V dobách otevřených ohnišť a černých kuchyní se na stěnách příbytků usazovaly saze, a proto se začerněné zdi jednou za čas ometly, oškrábaly a obílily vápnem. Přitom se také vymetl komín. Zvyk zbavit stavení sazí o sazometné středě se zachoval po staletí. Hospodyně se opravdu činily, aby všechno bylo čisté a náležitě přichystané k velikonočním oslavám. Přívlastek škaredá vznikl možná z legendy, že Kristův zrádce Jidáš se v ten den na svého mistra škaredil. Podle lidové víry se každý, kdo se v tomto dni mračí, bude škaredit všechny další středy v roce.